Kde je můj extra silný vlasový gel? Určitě jsem ho nechal tady, neviděla jsi ho? Ne, neviděla, strýčku. Ukaž mi to, co to děláš? Ale, to je VIP pec! Dej to sem. No, podívejme se, Gwen, to tak sluší. A podívej na Lady Gigi a Mystery. Kdo by si pomyslel, že budou kamarádky? Tak to máš pravdu. Jejich kamarádství je skvělé, silnější než můj extra silný vlasový gel. Silnější než kosmický lak na vlasy. Silnější než... Co kdybychom uspořádali párty? Párty? To teda nevím. Ty zřejmě myslíš super párty? Ještě lepší, větší a úžasnou megaparty na celou noc. Pyžamovou párty! Ahoj, jsme Cool Mazlíci a baví nás účesy. Jsme nejlepší kamarádky a zažíváme spoustu dobrodružství. VIP pets, budem kamarádky, VIP pets. Nikdo nás nezastaví, když jsme spolu. Nový účes, jdeme na to. I love VIP pets. Yeah! Záhada pyžamové párty. Ani to je třpytu, taky chci svůj drahokam. Tak vydrž, mám nápad. Ochutnala si Julietino smoothie. Ano, je skvělé. Mají obrovský úspěch. Páni. Vidíš, teď jsou nerozlučné kamarádky. Jsem moc ráda, že si tolik rozumíme. Já taky, psi a kočky navždy. VIP pec disco, to miluju! Skvěle, Shiaro, jde ti to výborně. Nijak to nefunguje, nech to být. Shiaro! Dobré ráno. Ahoj. Byla to skvělá párty, že? Co tvůj účes? Upravím ti ho. Au, bolí mě všechny svaly. Ovšem, včera si tolik tančila a dala do toho všechno. Hopla, podáš mi drahokam? Ale jistě, mám ho tady, kde? Ne, drahokam, je pryč. Jen klid, určitě někde bude. Kdeže jsi spala? Ne, není tady. Ach, ne! Kdo tady tak křičí? Můj vlasový gel! Holky, Shiara nemůže najít drahokam. Ach, ne! A kde mám svůj míč? Ten taky zmizel. Strýčku, vstávej. Myslíš na to, na co já? Jo, myslím, že je tady nějaký zloděj. Zloděj? Můj drahokam! Tak moment, jsou tady bezpečnostní kamery, že, strýčku? Je to tak? Podíváme se na ně. Takže, párty skončila asi tady. Tady jsi, Shiaro, a tvůj drahokam? No, nic divného nevidím. Co to dělám? To je ostuda. Asi budeš náměsíčná, Shiaro. Náměsíčná? Asi ano. Spíš ale děláš věci, aniž by se probudila, proto o tom nevíš. Nevím, jestli jsi náměsíčná, ale určitě si trochu rozpustila. Okamžiček, kam pak to teď jdeš? No a vracíš se bez něj. No, teď víme aspoň něco, ale pořád nevíme, kam si ten drahokam dalo. A taky můj míč. A co můj vlasový gel? Nechápu to. Všechno se stalo, protože jsem usnula. No, tak prostě už neusnu. Tak už se aspoň nic neztratí. Jak dlouho bude vzhůru? Chudinka. Koukněte na ní. Usne za pochodu. Shiaro, musíš si odpočinout. Zkusíme ho najít. A co ten můj míč? Jo, ten tvůj míč taky. Ani nápad. Nadělala bych další paseku, kdybych usnula. Jdu do salonu. Budu hledat dál. Kde asi je? Kde? Shiara se z toho zblázní. Musíme něco udělat. Ale... Shiaro, něco ti řeknu. Tak mluv. Nesmím se zastavit nebo usnout, ale já tě poslouchám, vidíš? Takže... Před pár lety, když Fabio česal jednu influpec, k
Casey si všimla, že jsem dost nervózní. Měla jsem před písemkou a měla jsem strach. A tak mi Casey dala dárek, abych se uklidnila. Hodně mi pomohl, stačí na něj kouknout. Úplně tě vyklidní, pomůže ti lépe se vyspat a nedělat přitom žádné vylomeniny. Jmenuje se Carneol Kámen Klidu. Myslíš, je krásný? Jistě, věř mi. Koukni se, Shiaro, jsi nádherná. Vypadám roztomile. Ten lesk mě tak uklidňuje. A můžeme ji pozorovat. Pojďme za ní, uvidíme, kam jde. Kde pak je? Aha, tamhle je. Tak hezky za mnou. Drahokam. A můj míč. A vlasový gel. A taky žehlička. Neviděl jsem jí měsíce. Pro tebe. Taky si zasloužíš zářit. Díky, Shiaro. Okamžik, můj drahokam. Já vám ho dala, když jsem spala? Jo. Ale jestli ho chceš, vem si ho. Ale potěšilo nás to. Pohodě. Dobře, že jsem vám ho dala. A víte proč? Protože jsem si uvědomila, že když spím, dělám i něco dobrého. Už můžu spát klidněji. Je můj. Ne, je tvůj.